náma. Nacvičili jsme si pro vás dětmi besídku, co bylo v našich silách. A myslím si, že jsou na to strašně moc šikovní, že se jim to povede. Věřím v to, že se jim to povede. A přeji vám hlavně příjemnou zábavu a ať se vám to konec, no. My jsme malí černíci, zachrátka čistýma, my se vůbec účeho, my se nebojíme. A když večer slunce z nebe na zem snese se, ani v černo černém lese mě bojí nese. maminka Marie a tatínek Josef mu také říkali naše Jezulátko. A lidé i zvířátka, co žili blízko Betléma, se nemohli vynadívat, jaká že to krásná hvězda se jim náhle ukázala.
zvědavá zvířátka. Napřed se hrnuli mohutní lvy. Pak plaší zajíčci. Moudré sovy. Upovídané vrány. I skákavé žabky. Když došli až k chudému chlévu, kde v jesličkách leželo jezulátko, zvědavě nakupovali dovnitř. Děťátko se jim moc líbilo. Všichni ho hned chtěli hlídat a chránit, aby náhodou mu někdo neublížil. Jenže kdo by to měl být? Nevidíte, co se stalo, děťátko se polehalo, neposlouchá čekanky, natahuje modáky, co tu všichni právě musíte, že se trochu nestydíte, zapište si za uši, ručeky se necručí. Nevidíte, co se stalo, děťátko se polehalo. Ale zvířátka jakoby neslyšela. Hvězda se vyděšeně rozletěla do nebe, prvního anděla, kterého potkala, popadla za křídlo a prosila jej, aby jí pomohl u jesliček udělat pořádek. Anděl zakroužil nad rozhádanými zvířátky, zamával křídly a začal jim domlouvat. Nevidíte, že maminka a tatínek mají hodně pláče, místo toho pomáháte, křičíte. Žádka se zastíděla a najednou bylo ticho. Můžete mluvit po jednom, já potom rozhodnu, kdo bude Ježíška hlídat. Dopředu vstoupili lvy, strašlivě zařvali a rozmáhli se mocnou klapou. Jen já šám, ježulátko ohlídám, jenom moje zařvání, čet každý mě oplání. K angelskému trůnu přihopali zajíčci. Ten, kdo správně peláší, za tím se jen zapráží. Poslouchej mě, člověče, vyhraje, kdo uteče. Zajíče, vydáte Ježíška, tady dám. Kdo se ještě hlásí? Ze stromu? Slédli sovy. Já jsem šová moudla, já znám tajná moudla. Jestli se kluci nosit spát, je spryc. Jesličkám přiletěly brány. Dopředu přiskákali žabky. Já jsem žabka kulka, je mě plná tůlka. Je zlátko na oči, jak se správně kulka. Simočku kulka na gespre. Nikdo ani můj, potom anděl zahlédl, jak se vzadu ve tmě krčí dvě plachá zvířátka. Poslal betlémskou hvězdu, aby na ně posvítila. Stál tam šedivý oslík a hnědý voleček. Stály tiše, hlavy svěšené a styděli se, že po nich všichni co hlížejí. Anděl se na ně usmál a zeptal se. Svatelné mě časně z rána, musí to tak být. Táhnem vozík svého pána, jdeme poradcít. Od
svítání to se mění, nemáme čas na učení, proto dobře víme, že nic neumíme. Kývali hlavou, že ano. Ale co umíte? Nic. Každé ráno vstáváme a na pole chodíme. Vy se nic neumíte, se vás pán neobešel. Vy budete vítat Ježíška. Ježíšek byl spokojený a oslík s volečkem mu zaspívali. A že je o něj dobře postaráno. Betlémská hvězda se rozzářila tak, že ji spatřili lidé z blízka i z daleka. Zbíhali se v zástupech jesličkám, aby se poklonili malému Jezulátku.